Ahoj, ahoj, zdravím všechny herní farmáře a farmářky, no a zdravím vás v podstatě hned zápětí tam, kde poslední epizoda skončila, tedy v první dekádě srpna. Dovezli jsme si vlastně ten půjčený nový Steyr a teď já teda tady ještě parkuju vlečku, v které jsme vezli Čiro k slepičkám. No, provedu nějakou údržbu, hlavně toho lintraka musím trochu osprchovat, jak se říká, protože ten už je teda řádně zašpiněný. No a co v dnešním videu, já mám takový určitý plán, já chci něco otestovat ohledně tady té spodní louky. Já jsem si totiž všiml, že už nám tráva dorostla do fáze, kdy se dá pokosit. Samozřejmě není to úplně taková ta nejvyšší fáze růstu s těma rostlinkama, květinkama, lušíma a podobně, ale protože já chci udělat ještě jednu další sklizeň před zimou těsně, tak prostě potřebuju, aby do té doby to trochu dorostlo. Takže proto tedy začnu s pokosem jednotlivých luk a začnu nejdřív tady tou spodní loukou, protože já tam chci něco vyzkoušet a to bude předmětem dnešního videa a jsem zvědavý, jak to dopadne. Prostě bude to takový pokus. Takže potkáme se za chvíli tady na tom našem, na té naší nejmenší louce, kterou máme tady pod farmou a já už tam něco samozřejmě dopředu udělám nějakou práci, aby nebylo celé video jenom o té jedné louce. Tak jo, takže já tohle jdu odvést zpátky tady na tu živočišnou část ke kravičkám a za chvíli se uvidíme. No a já už teda tady si užívám s Steyrem, chtěl jsem říct naším novým traktorem, ale ještě samozřejmě ne. Zatím ho máme pouze pronajatý, aby jsme si ho vyzkoušeli, ale jako za mě zatím, to trochu přiblížím, za mě zatím spokojenost. Funguje dobře, zvuk má perfektní, no a značka sem do našich rakouských Alp, jak jsme si to tady zasadili tak nějak do prostředí, tak sem patří, protože Steyr je samozřejmě rakouská značka, takže sem určitě pasuje a sedí. No a já teda balíkuju teďka tady tu trávu z té nejmenší louky, co máme, no a to ze dvou důvodů. Teď nevím, jestli už jsem se o tom nezmiňoval, zmíním se tedy ještě jednou. Teďka se musím soustředit na to, abych to zase nepřepálil přes tu stovku, jak je mým zvykem. Tak, dobrý. No a já teda u toho budu povídat, dáme si to teďka třeba i z kabiny. Takže dva důvody. Jeden důvod je ten, že samozřejmě potřebuju vydělat penízky na to, aby jsme měli buď tady na takovéhoto Steyra, anebo na, a to jsem určitě ještě neříkal, co mám v plánu, že mám v plánu, tady jsem se teďka pěkně blbě vytočil, že mám v plánu ještě pořídit nějaký pořádný nákladák, třeba toho maňase, za kterého bychom dávali pak cisternu s mlékem a později přepravní návěs, do kterého bychom dávali naše produkty, které vyrobíme. No, takže uvidíme zatím. Ono, ta cena je zhruba stejná, jak tady u toho Steyru nebo toho nákladňáku. Já ještě uvidím, jak dopadnou jednání tady se zastupitelstvem Erlengrádu, protože vzhledem k tomu, že mají zájem o tu lisovnu i o ten cukrovár, tak je možné, že nějakou techniku by tam mohlo pořídit město jakožto akcionář, budoucí akcionář těchto
podniků výroben, tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Každopádně klidně mi můžete napsat do komentářů, co si o to myslíte vy, jestli se vydat touhle cestou, tedy nechat si vypomoci takhle městem vlastně přes tu dotaci a podílet se tady na té produkci, ať už teda cukru nebo výroby oleje, protože to jsou, aha, já to nemám zapnutý, to automatické vykládání, takže zapneme. Tak, protože to jsou samozřejmě věci, do kterých my bychom se úplně, já jsem teda měl počkat, nevadí, primárně bych se do nich úplně hned nehrnul, protože pro nás je stěžení, no i když cukrovat, ano, tam je pro nás stěžení ta čokoláda, potom síru, ale s lisovnou olejem určitě ne. Ale pokud bychom díky lisovní oleje mohli získat třeba nějaký příspěvek, buď na tu techniku, anebo třeba i na ten cukrovar, tak proč ne? Ale každopádně nechám i na vás. Hlasovat bohužel nemám ještě jak, nemám kartu komunita, takže zase výzva pro ty, kteří sledují a ještě nedali odběr, protože ti, kteří dali, těm patří velké díky, to je ta správná podpora mého kanálu. No a vy, co ještě váháte, dejte, protože až nás bude 500, budeme mít kartu komunity. A můžu pak ty ankety třeba dávat tam, protože tam jdou dávat. No a já bych teda byl rád, kdybyste dali názor k tomu, jestli se vydáme touhle cestou. Samozřejmě nebude to zadarmo, město bude chtít podíl na zisku, zatímco vypadá, že kolem 20% ze zisku, takže samozřejmě nebylo by to úplně zadarmo, ale rád bych znal váš názor, jestli do toho jít, zase to tady trošku někam dál posunout. Takže určitě napište, dejte vědět. No a já podle toho pak to, co vydělám tady za tuhle siláž, tak buď bychom koupili prvního ze dvou štajerů, protože chtěl bych do budoucna vytvořit takovou mini flotilu štajerů, protože bude pak více polí a budeme více využívat zaměstnanců, takže traktory budou potřeba. A dá se tady pak přenastavit výkon, vybrat lepší motor těch štajerů, těch nových, co tady jsou. Takže podle toho bych pak viděl, do čeho bych šel, co bych pořizoval, jestli tedy štajera nebo tu vlečku. No a já teda druhá věc, proč vlastně, no ještě přece jenom tady ten pronajatej ten výkon nemá, tak se trochu trápí. No a ten druhý důvod, proč jsem začal tady touhle loukou, protože další louku, na kterou půjdu, to je ta středně velká, tam budu dělat seno, aby jsme měli pro kravičky už na to sené mléko. Takže druhý důvod, proč tady tuhle louku, je ten, že jakmile já to tady teďka dosklízím z balíku, odvezu balíky, tak si pronajmu luční válce a zkusím to zválcovat, protože myslím si, že bychom měli zvládnout, a teďka tady teda nevím, jestli s tím balíkem nepojedu až do večera, no snad ne, protože chci vyzkoušet, jestli tím, když to zválíme, jestli bude větší výnos, a já si myslím, že bychom měli zvládnout ještě jednu senoseč někdy na podzim, konec podzimu, a já si samozřejmě zapíšu, kolik těch balíků sklidím teď a kolik uvidíme, kolik sklidíme potom na podzim, poté co povalcuji tady tu část louky. No a pokud ten experiment vyjde a ukáže se, že je to cesta, jak zvýšit výkon, tak samozřejmě pak bych to
praktikoval na všech těch loukách, které tady v tomto okamžiku máme. Tak pozor, se bude 100. Takže já teda do videa teďka nebudu ukazovat to sbírání těch balíků, to už je celkem taková běžná věc, to už jsme tady dělali vícekrát. A to hlavní, co jsem chtěl říct, jsem řekl teď. A uvidíme se pak u těch válců, jo, tam to si myslím, to bude novinka. Takže to vás neochudím a budu chtít, abyste toho samozřejmě byli se mnou. Tady vpravo, co mám ten přebytek té trávy, to tady nechám, pokud bych potřeboval dodělat nějakou trochu ve lisovačce, dobrat, abych měl ještě celý balík. Ale jinak, když mi tam zůstane, nic se neděje, lisovačka už je naše a až budeme dělat balíky na další louce, tak to samozřejmě v pohodě využijem. Já si jinak potom zvolím jinou barvu balíku, zase na jinou louku, respektive tady na tu, co máme teď nad náma, tady tuhle louku, poslední, co jsme vlastně kupovali jako novinku, tam si ty balíky hodím zase do jiné barvy, abych měl rozlišení, z které louky jsou které balíky, protože nám to umožňuje ta lisovačka plus mod, který jsem k tomu stáhnul, že si můžu vybrat jakoukoliv barvu, nejenom nějakých základních 6, ale celou škálu, no, x barev, nevím, nepočítal jsem to, kolik přesně těch barev to je, ale určitě bude z čeho vybírat. Tak, a já to možná, když už jsem teď tady, tak já si to teďka doberu do těch 100%, si to video uvidíme. Jo, vyšlo to. Tak, já balík hodím někam sem. No a až tady už to skoro teda bude. Já myslím, že asi jo. Ještě se podíváme, jestli nezůstal někde nějaký větší pruh. Tak, to je paráda, jak to hodí pěkně na plocho a není pak problém nebo obava. Jo, tak já mám ještě tady. Není pak obava, že by se to někam skutálelo. Dobrý, tak jo, takže já to tady teď dodělám a pak se vám přihlásím s tím experimentem s těmi válci. Takže louka teda samozřejmě pokosená, zřádkovaná, zabalíkovaná, no a tady už jsem tedy odstavil naši senáž, tady z té malé louky samozřejmě toho není buhlí kolik, ale nevadí, hlavní účel teď sklízně tady na té louce byl samozřejmě jiný a ten si hned půjdem zrealizovat. Já jenom jsem ještě tak uvažoval o tom, že chci přejít na to sené mléko, že možná i tu střední louku, co mám, i tady tu velkou před náma, tu poslední koupenou, že obě udělám na seno a tím pádem balíky senáže, které mám dole, které jsem získal z té zakázky, tak bych měl eventuálně na prodej, ale abych už měl to seno, abych začal s tou senáží, protože samozřejmě chystám to, že koupíme tu mlékárnu, tak ať už jedeme ten náš projekt. Teď teda samozřejmě jedu do obchodu koupit ten luční válec, aby jsme vyzkoušeli, jak to bude fungovat. No a hlavní senáže si dám zase před zimou a tam samozřejmě to má i ten smysl, že víme, leden, únor bývá nejlepší cena, co se týká senáže, takže tam to bude i logické prodávat. No a nachystat se na nějaké ty jarní investice, rozvoj naší farmy. Tak, už jsme teda v obchodě, no a
Já jsem vás o to nechtěl ošidit, abyste viděli, co to vlastně budu pronajímat. Já to nebudu kupovat, protože samozřejmě nemám to vyzkoušené, zkouším to teď, a když něco zkoušíte, testujete, tak to samozřejmě nebudete kupovat, to dá rozum. Takže pěkně do obchodu, no a kde to máme? Teď si vzpomenu, kde to bylo, jo, ve Válcích, tak to je ruční. Luční práce, tráva, super, půjčíme, ano. Přesně tohle chceme. No a jsou vlastně dvě varianty. Buď to pojede tak, jak si já myslím, to znamená, že dostaneme další fázi hnojení. Má se to použít hned po sklizni trávy, což udělám. Druhá varianta je, že to nepůjde, třeba z toho důvodu, že prostě tohle není tráva vytvořená na poli, je to prostě louka přímo ze hry. No a pokud by se mi potvrdila tahle ta nemilá zkušenost, že by to teda nešlo, tak by to byl signál pro mě, že pokud bych chtěl zvyšovat úrodu válcováním, tak bych samozřejmě musel mít nejdříve ty louky z orané, čili jako vytvořit z nich pole, zadefinovat jako pole ve hře a pak by to mělo fungovat. No, uvidíme, která varianta bude ta správná. Já samozřejmě postupně plánuji ty louky zorat a osadit jednou za čas, to vždycky budu takhle dělat, protože se to tak dělá určitě i v reále a nemůžu chtít po té louce, aby mi pořád neustále dávala trávu a já s tím nic nedělal. Tak, připojíme si ten válec. Tak. Výborně. No, ale samozřejmě já nemůžu ty louky zorat všechny najednou. Za prvé by to vzalo hodně času a za druhé já nevím, jak rychle oni budou nám tu další trávu dávat. Je pravda, že ideál je stihnout to ještě před zimou, po té podzimní sklizni. Tam totiž, když to potom na jaro osejeme, tak by samozřejmě ta tráva měla nám v létě dát první úrodu. Takže teoreticky, pokud by byl čas, tak bych mohl třeba zorat nejenom tu malou louku, ale i tu střední, ale každopádně ne tu velkou. A tou bychom se zabývali pak zvlášť třeba v další sezóně. No, uvidíme, jak to bude. Ono většinou člověk něco naplánuje, pak se to různě změní podle situace. Takže nějaký plán je, ale jestli to tak nakonec všechno dopadne, to teprve uvidíme. No a teď už jdeme na ten náš experiment. No. Se to vlastně používá. Čekaj, to se bude muset asi odpřáhnout a tady tudy se to asi zapřáhne za traktor. Já na to záměrně zase zkusím tady toho našeho štéra. Máme ho pronajatého, chceme si ho vyzkoušet a samozřejmě je logické ho co nejvíc zapojovat do práce. Já mám potom v plánu na tu velkou louku, co je tady hned vedle, využít i pomocí brigádníků, protože oni umí trávu pokosit, umí obrátit, umí zařádkovat. No a já bych se pak primárně věnoval hlavně tomu balíkování, ale samozřejmě pokud budu mít čas, tak co nejvíc věcí budu dělat sám, protože je to v vozovkách zadarmo. Jo, těm brigádníkům přece jenom musíte zaplatit. Ale v rámci nějaké úspory času, zrychlení toho, že bych dělal jiné práce, proč ne? Počkej, ale jak s tím teď teda? Že já bych to, aha, já jsem asi udělal chybu. Já to budu muset asi nejdřív nějak rozložit. Jo, protože to, na co se mám zapřáhnout, tak je pořád styčeno vzhůru. Já to potřebuji dostat dolů. Takže to jsem asi měl udělat nejdřív, že jsem to měl rozložit. Takže uvidíme, jestli je to, jak si myslím. Tak, máme si menu. No a ukaž teda. Jak by to mohlo být? Jo, to je ono.
to je ono. Takže jo. To znamená, že se zase obsáhneme, přepřáhneme. Taková rozcvička. Z traktoru do traktoru, z traktoru do traktoru. Takže v reálu aspoň dobrá rozcvička. No. Nic nejede, tak si tady můžeme vypomoci cestou. No a já to teda teďka tady pěkně zapřáhnu. No a jsem zvědavý. V poslední době se mě nějak špatně couvá, najíždí. Jak jsem začal kombinovat ten volant s tou klávesnicí, tak tím volantem musíte točit úplně jinak než těma šipkama na té klávesnici a je to trošku bída. Takže mějte se mnou trpělivost a už se to podařilo. No a pojedeme. Já ještě musím zjistit, jestli se to nějak nezapíná, ale to je asi nesmysl, co by se na těch válcích zapínalo. Dá jako dát je nějak dolů, to asi by mohlo být, no, uvidíme, musíme to prostě vyzkoušet, jinak na to nepřijdeme. Tak, až jede to, ale jo, oni ty kola jsou ve vzduchu a ten válec opravdu jde po té trávě, dívejte, jo. Takže jde po trávě, no a podíváme se samozřejmě potom na mapu. Jestli nám to tam píše nějakou změnu. Protože strukturu to nijak nemění, jo? Tam pořád je stejná, ale to ještě nic neznamená samozřejmě. Tak. Já dojedu takhle nějak řádek, aby jsme to měli celistvé. Aspoň se můžete podívat. Samozřejmě, že ve hře jsou pak ještě jiné válce, to jsou ty, které budeme používat po osetí na poli. Ale ty podle mě tady by význam neměly. Přímo na trávu a na louku byly napsané tyto válce, takže proto jsem je volil. No. A uvidíme. A ještě si tak uvědomuji, že ono v rámci okrajů toho pole už nějaké hnojení se na té mapě vždycky ukazovalo. Takže nevím, jestli bych neměl jet ještě pak jednou dookola. No uvidím, podíváme se, uvidíme. Zatím vám teď udělám pár takovýchhle hezkých záběrů toho našeho pronajatého Steyra a tady té válcovačky, nebo jak bych to nazval. No a určitě při téhleté příležitosti znova ještě zopakuju, že kdo nemáte odběr a líbí se vám moje tvorba, tak to je ta správná podpora, dejte odběr, dejte like a přidejte i nějaký komentář, protože to jsou všechno věci, kterých si YouTube všímá. Já ještě udělám i nějakou fotečku, ať máte v náhledu potom na YouTube, až to nebo než to vyjde. No a teď já se na to potřebuji nějak podívat. Tak teďka, jak, čili já musím jít do hnojení. Čekaj, mám něco vypnout? Ne, tady potřebuji hnojení. Čekaj, no to mě moc neukazuje. Protože tady ten cíp, nebo jak bych to nazval, tady mi to hnojení ukazovalo i předtím a ty okraje, co mi to teď ukázalo, tak nevím, jestli to nejsou ty, co byly už v té hře.
od začátku, takže já to teď vezmu středem, to bude úplně jakože nejlepší zobrazení, protože pokud to teď bude tedy způsobovat takzvaně to hnojení, tak teď bychom to na té mapě viděli. A jakože ve středu hnojení nebylo, to znamená, že podle toho bychom to poznali. No, není tady nic, ještě vypneme to vápno. Ne. Ne, tady je pořád ta jedna vrstva toho hnojení a ta je normální, ta je na všech loukách dána tím, že je tam tráva, takže zdá se, že tohle to nefunguje. Že tam není žádná změna. No, tudíž ne. To znamená teda jednu důležitou věc, že válcovat to hned po sklizni nemá asi smysl, pokud jsem já neudělal někde nějakou chybu. Pokud ano, pokud sleduje to video někdo z vás, kdo už na loukách takhle s válcem pracoval a já tady to nějak blbě, tak mi určitě napište. Protože pokud ne, pokud je to tak, že opravdu to nic nedělá, teď já to zkusím ještě tady na té nepokosené trávě, no tak potom by nemělo smysl s tím ztrácet čas a opravdu bych to válcoval až po tom zasetí. No a je možné, že poté, když sklidíme tu trávu už přetvořené jakoby na poli, takže pak nám tenhle ten válec bude fungovat. To samozřejmě zase potom vyzkouším. No. Jo, tam vidím, že jsem to dokonce ani nevápnil. No. Každopádně to teda znamená, že ne, že by byl experiment neúspěšný, ale my jsme udělali právě proto, aby jsme zjistili, jak to vlastně je. No ale mé očekávání tedy, že bude mít druhou fázi hnojení, to nesplnilo. Ale nevadí, každopádně viděli jste aspoň zase něco nového, zase nějakou novou techniku ve hře. No a já si myslím, že já nebudu tohleto video nějak extrémně už natahovat, ono se stejně blížíme ke 30 minutám. Já bych, nebo takhle to řeknu, já určitě se teď vrhnu do té tvorby toho sena na těch dalších dvou loukách. Já bych vám z tohoto reportáž určitě chtěl donést, ale ne tak, že bychom prostě celý díl jenom prostě byli na té louce a dělali tam to potřebné. To znamená, že já v tom příštím díle zkusím nějak nakombinovat ty jednotlivé činnosti a v podstatě by to bylo poslední video ze zpracování trávy na loukách. Další takovéto zpracování louk už bych dělal mimo kameru za pomoci zaměstnanců. Takže poslední takové video. Jediná výjimka bude v tom okamžiku, až budeme zase dělat něco nového, to znamená například budu tu louku renovovat, to znamená, že ji budu orat, sít, tak potom ano, z toho třeba můžeme nějaký krátký video udělat nebo nějakou montáž dohromady z více činností, to určitě ano. Ale tady tu klasickou sklizeň trávy už potom ne. Aha, tady vidím, že blokuje mi zaměstnanec dopravu. On měl za to, že už asi pokos trávy dokončil. Dobře. Jo, tady posunu. Takže příště zluk v podstatě naposledy, protože budeme dělat ještě seno. No a pak už samozřejmě další činnosti. Já vám každopádně děkuju, že jste video dosledovali až sem. Děkuju všem, kteří dali like nebo komentář. No a
Já se budu s váma těšit zase u příštího videa nebo na nějakém dalším streamu. Do té doby se mějte moc hezky, popřeju vám, ať se vám na vašich farmách daří, ať vám farmy zkvétají, ať vás baví i mapy, které postupně do hry přibývají. No a já doufám, že vás budou dál bavit videa v tomto formátu, že vás dál bude bavit i stream. Mě osobně baví se s váma na streamu setkávat, protože je to zase něco jiného a jsme tam dobrá parta lidí, dobře se s váma kecá, je to prostě paráda. Takže pohledem na to, jak tady tedy kosím tu naši střední louku, se s vámi rozloučím. No a příště u Sena zase. Ahoj.